Již více než 40 let chodí po ulicích Mincentu praktický lékař doktor Abdul Rahim. Dobrý den přeji. Jak se máš? Děkuji pěkně. Už se cítím mnohem lépe. Po cestě do ordinace ho často zastavují. Už jsme se dávno nesetkali. Ano, dávno. Vnoučata? Mají se dobře, chvála Bohu. Uvidíme se později, ahoj. Se známými, ale i se svými pacienty má velmi blízký vztah, většinou si tykají. Máš se? No, jako důchodce, vždyť víš, servus, doktore. V ordinaci už ho čekají. Každý má několik příběhů, které jsou spojeny s doktorem. Když jsem byl velmi nemocný, okamžitě přišel a zařídil léčbu. Vždy, když bylo třeba. Já o něm můžu říct jen to nejlepší. Manželka byla nemocná, šla za panem doktorem a on ji chtěl poslat do nemocnice. Moje žena to odmítla a řekla, že když ji pan doktor nevyléčí, tak nikdo. No a doktor ji vyléčil. Občané Mincentu si svého doktora velmi váží. Dostal se do městečka před 35 lety, kdy skončil na univerzitě medicínu. Narodil se v Palestině a když měl 6 let, uprchla celá rodina před válkou a usadila se v Sýrii. Do Maďarska se dostal na univerzitu díky stipendiu. Na univerzitě poznal svou manželku, která tam studovala farmakologii. Byla to láska na první pohled. Byla velmi skromná, s velmi dobrou postavou. Líbila se mi. Co jsem v ní viděl? Byla milá. Velmi ženská. Do Mincentu přišli v roce 1978, odtud denně jezdil jako lékař s čerstvým diplomem do nemocnice v Senteši. Tam zpočátku pracoval. Měli mě rádi, když viděli, jak cestuji denně nahoru dolů. Mluvil jsem s každým a byl jsem milý ke všem. S manželkou plánovali 5 dětí, nakonec vychovali 4, jednoho chlapce a 3 dívky. Měl jsem těžký život. Dny a noci jsem pracoval, protože v Mincentu bylo strašně moc starších obyvatel. Doktor Abdul ale vydržel, obstál zkouškou života a zůstal věrný malému městečku v župě Čongrád. Obklopuje se předměty, které mu připomínají rodnou zem. Volali ho i do jiných míst, dokonce dostal nabídku z Rakouska, z Libie a z Iráku. Chvála Bohu, jsme nikam odsud neodešli. Mám rád Maďarsko. Hlavně zdejší obyvatele. Palestinský doktor se cítí nejlépe v rodinném kruhu, který se pomalu rozrůstá. Realizuje se i v kuchyni, kde peče zajímavé zákusky a dělá exotická jídla. Otcova specialita je mahluba. Už i my se to učíme vařit. Ale ještě není taková jako otcova. Ale už se jí podobá. Vůbec jsem se nezabýval tím, že jsem Arab. Když jsem přišel do Maďarska, věděl jsem, že jsem člověk, který tu bydlí, chce pomoci a dělá dobro. Role praktického lékaře ho ale úplně neuspokojila. 20 let pracoval i jako poslanec místní samosprávy. Udělal velmi mnoho pro to, aby silnice byly kvalitnější s asfaltovým povrchem. Přestože má jiné vyznání, poskytl nemalé finanční prostředky na obnovu místního katolického kostela. V roce 1990 jsem založil skupinu občanských ochránců zákona.
Od té doby v Mincentu zmizely trestné činy. A nejsou ani menší krádeže a podobně. Všechny jeho aktivity přinesly uznání, zlatou plaketu za výjimečné činy pro společnost. Kromě toho se připojil i ke skupině zdejších vojáků v záloze. Péčí o historické tradice cizí země si zasloužil další obdiv. Alhamdulillahi rabbil alamin, ar-Rahman ar-Rahim. Abdul Rahim velmi často čte Korán. Podle něho je ale úplně jedno, jestli je člověk Arab, Palestinec, Maďar, křesťan, voják nebo civilista. Důležité je pracovat pro společnost a pomáhat. Amen.